Poslední komentář k mojí dnešní pizze, která vypadá perfektně, víc tohle videom. Kdyby se někdo bál, jestli jí s ním nebo ne. 4,4. Kdyby se někdo bál, 4,4. Máme tady trošku diskuzní kroužek. Kdyby se někdo bál, jestli tu pizzu nesním, tak vám k tomu řeknu jedinou hlášku. Prozaň máš 4,4. Don't worry about it, I'm a professional.